Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Rozhodně dejte tady toto, co vám tady píše. Mně tam nešlo napsat to, prostě to SHčkem mě nešlo. No, dneska vám ukážu, jak udělat tohle Squid Game panáka. Jestli to nevíte, tak dejte like, a jestli to víte, tak dejte odběr. A ukážu vám to. Tak, tohle napíšete. A dívejte, jo, tady máte a tady tohle máme, jo, třeba toto se vůbec nevadí, ale tady na tohle je úplně to stejný a pak na všechno je to stejný. Jdeme teďka na frontmana, ano. Já se nasednu skin. Tak. Jdeme na frontmana. Frontman. Rozhodně vám doporučuji nemít tohle, ale jakože spíš... Počkejte, ale já to musím najít. Ne, to není ono. Ani jedna z toho to není. Můžete napsat frontman. Toto je to ono. Napíšete úplně to stejný. Frontman. Tak si dáte jakýkoliv gatě. To se vůbec tomu nepo. A teď jdeme na masku. Můžete si dát i zlatou, ale to se nehodí. Ne. Normální. Ne. Si dáme kapucu. A si dáme černou barvu. A máme to. A koukejte se na to. Takže omlouvám se z repráku za reklamu, za to se omlouvám. Ale jak vidíte, máme frontmana. A teď víte, na co jdeme? Tu kuklu si nechám. Takže my jdeme teďka na 230. Počkejte, omlouvám se. Na 230. Thanos Slayer. Tam napíšeš do, nebo to prostě napíšeš random. Tak. Točíme a tam máme 230. A teď jdeme na to, jo. Já se omlouvám za to, já se to přepíš. A to ten nejhorší si chce tady může být, ale radši si dejte tohle. A máte to tady. Můžete si dát jakoukoliv, ale já se radši dám tohle. Fakt doporučuji víc tohle. Je to nejčastší. Pak máme Thanosa. Počkejte, mu něco chybí. Tak. Mnohem lepší. Jo, mnohem lepší. Mnohem lepší. Já jsem Thanos Slayer. Yes, bro. Tady tohle si nejvíce k Thanosovi. Jo. A máte Thanose. No. A
asi dáme si vodu a dám si zase svůj skin. Je oblíbenější. Tady mám nejoblíbenější, jo. A jestli chcete jak udělat lemňo, tak je to úplně jednoduchý. Úplně stejně jako on a má úplně stejný brýle. On je i tenhle obleček. Ale já si ho tenhle. To je lehký. Dej like a odběr ještě pro jednou. A jestli chceš pokračování, tak dej like a odběr. Zatím čau.